Milá Míšo, vítejte. Konečně někdo, kdo pije kávu. Jo, kávu to já můžu. Jo, mám ráda. Jo, a černou. No tak já jsem pila s mlíkem, ale mě to jako nedělá úplně dobře, takže radši černou. A černý hodně. Tak mám vás pozdravovat od mnoha mých kamarádek. Já jsem vůbec netušila, nevím, proč mi to tak jako holky nezdělily, že vás tak hodně čtou. Já se zatím přiznám, mám naposlouchanou pouze první knihu Zápisník alkoholičky. Budu muset naposlouchat Zápisník abstinentky. Nebo přečíst. Už to někdo namluvil? Ne, namluvil. Ne, to, ne. To zatím je jenom možný přečíst. Já nevím ani, jestli se bude to namluvat jako audiokniha zatím. Dobře, tak teď jste mi trošku zlomila srdce, já teďka jedu na těch audioknihách. No a když se vrátím k těm kámoškám, tak jsem vůbec nečekala, že vás takhle čtou, že mají takové zkušenosti s alkoholismem, protože ať už jejich partneři nebo kamarádi si tím prošli, procházejí a oni hledají odpovědi ve vašich knížkách. Takže moc pozdravují a ptají se všechny na jednu jedinou věc. Jak je to s tím vztahem? Alkoholik a vztah. Já jsem začala tvrdě, co? No, to je taková... Tak tuhle otázku jsem ještě nedostala. Za celou dobu, co nějak dávám rozhovory, jsem takovouhle otázku jako napřímo nedostala. Co alkoholik a vztah? Jakýkoliv vztah, ať bude pracovní, rodinný, kamarádský, ten alkohol prostě naruší, protože toho člověka to mění. Mm-hmm. Takže ve fázi, kdy ten člověk jako pije, tak se ty vztahy samozřejmě rozbourávají, tak musí to mít nějakou hranici. Jo? Není možný udržovat ten vztah, ať jakýkoliv, do nekonečna, a pokud ten člověk s tím nechce prostě nic dělat, tak žena, zaměstnavatel nebo rodina se taky v určitou chvíli musí rozhodnout, že tudy už to nejde. Když se podíváme na ten partnerský vztah, já jsem měla to štěstí, že jsme se potkali při natáčení pořadu s 7 pádů Honzy Dětka i s vaším manželem, pozdravuju ho velmi. Vy máte štěstí na partnera, který si s váma prošel tu anabázi, ať už toho alkoholismu, léčení a právě i fázi po léčení. Mohli bychom se podívat, prosím, na ty různé fáze, protože si myslím, že nás sledují hodně ženy, které třeba i s tímhletím mají zkušenost a možná nevědí, určitě, jak z toho nebo kam vlastně jdou. Takže v okamžiku, kdy vlastně ten alkoholik jede tu, říkáme první ligu, my amatéři můžeme. Tak vzniká i takzvaná druhá závislost, nebo druhotná. Spoluzávislost. V čem to spočívá a jak to je? No, spočívá to v tom, že vlastně vy se stanete, jako řekněme, nezávislou, ale extrémně vás ovlivňuje ten život s tím závislým. Podřídíte tomu jako všechno a vlastně jdou na jednu stranu i veškeré vaše koníčky, vaše nějaké zázemí jiný než to partnerský. A najednou v tom jako jedete vlastně boba, ten závislej a vy jako spoluzávislá, která tím jako extrémně samozřejmě trpí. A to je jako špatně. Z tohohle vztahu se člověk jednoho dne musí vymanit samozřejmě. Musí to být nějak, řekněme, nedá se to ani časově nějak ohraničit. To je prostě, pokud dáváte jako x šancí na to, aby ten člověk se šel léčit a je tam úplná negativní odezva z jeho strany, tak tam to asi jako nikam nevede a nejde to takhle dělat do nekonečna. Váš partner třeba, když asi pravděpodobně měl tu druhotnou závislost nebo tu spoluzávislost, v té době třeba zašel si na pivo s kamarádama, když vy jste měla své alkoholové období? To si myslím, že vůbec. Takže vlastně i on přestával pít alkohol, zatímco... Nemyslím si, že by ten primární důvod byl, že by přestával pít alkohol, protože já piju, ale... spíš potřeboval jako řídit ten náš rodinný život a tam nebyl prostě prostor na to, aby on šel někam, řekněme, zrelaxovat na pivo s kamarádama. Jo? Neříkám, že asi možná byl za ty 3 roky jednou, ale nebylo to určitě nějak jako, že by to bylo z důvodu, nechci pít alkohol, ale spíš já prostě na to nemám prostor, já se musím postarat o tu naši malou dceru a o domácnost a o manželku. Pardon, teď malinko odbočím, protože já jsem měla z vaší knížky právě dojem, že jste to stihla zastavit vlastně včas, nevčas. Jako měla jsem představu, že
jste byla větší alkoholička, že se budete někde válet a prodávat vybavení domácnosti. A to tam se nekonalo, vy jste chodila do práce a nějakým způsobem se starala o domácnost. Kde byly ty limity, že jste se nestarala o domácnost? Kde musel zastoupit manžel tu vaši roli maminky? Roli maminky si úplně nemyslím, že by musel jako zastoupit. To jste zvládla? To jsem nějak zvládla, protože jsem prostě pila po večerech. Jo, takhle. Jo, ale pak samozřejmě ve chvíli, kdy už to období bylo jako vyhrocený, řekněme, já nevím, 2-3 měsíce před léčbou, tak jsem pila třeba o víkendech, kdy jsem byla schopná pít jako i přes den a tam samozřejmě on už musel jako zastoupit i tu moji roli, případně jako ji hodně suplovala moje mamka. No a pak teda přišla léčba. Jak je možný, že vám dovolili stacionární léčbu? To se přece nestává. Jo, tak to není o tom, kdo co dovolí. Jeho nástup do léčby je dobrovolný a vybrat si druh léčby je čistě na tom člověku, který je závislý. Protože pokud bude natlačený do nějaké léčby, kterou úplně odmítá, tak ten efekt bude minimální. My jsme samozřejmě měli nějaký rozepře, moje rodina si představovala, že půjdu do léčby ústavní. Já jsem chtěla jít do léčby stacionární. Moje adiktoložka byla tak někde mezi. Z začátku chtěla, abych šla do ústavní léčby. Potom začala věřit tomu, že do té stacionární, takže to rozhodnutí bylo primárně jako moje, následně podpořený tou adiktoložkou a akceptovaný rodinou, řekněme. Víš, ale ta stacionární léčba ale není obvyklá. To je málo procent závislých lidí, kteří se dostávají z toho stacionární léčbou. Ne? Ale to není jako, že by... Zaprvé oni lidi nevědí, to není, že by do ní nechtěli, ale dost často neznají tenhle způsob. To je jeden důvod. Jo. A druhý je ten, že ta stacionární léčba je nedostupná. Těch stacionářů je v republice hrozně málo. Aha, v tomhle tom to je. Jasně. A vy jste teda se začala léčit. Miluju vaši historku, s kolika promilema jste přišla. Já myslím, že tu miluje úplně jako asi každý. No. Já si to neumím představit. Je, to kolik nikdo to podle bylo? Mě. Skoro 3 promile. Jo, 3 promile. A na tom největší, jako, jo, na tom největší šílenství je to, že já jsem úplně normálně jako komunikovala. Ještě jsem já jsem poměrně taková nevtipný člověk. Jsem se tam jako snažila s tou sestřičkou vtipkovat. No, takže a tak to dělají často lidi jako se 3 promilema, ale nejde jim to. Jako víceméně jim nerozumíš, takže... No to právě ona mě jako rozuměla. To na tom bylo snad jako to nejhorší, že ona mě rozuměla, přesně věděla, jako co jí říkám. Že? Jako s vašima 50 kilama, 3 promile, to je likvidační. Já si hlavně nedovedu představit, kolik jsem měla jako třeba v noci nebo ráno. Žiju. To je na tom jako to šílený. A hlavně kolik jsem třeba měla maximálně. Protože já jsem jako tam komunikovala, ale taky jsem byla ve stavě, kdy jsem nebyla schopná komunikovat, kdy ta míra musela být daleko jako vyšší. A snad radši lepší nevědět, kolik to moje maximum jako bylo. No takhle, když člověk občas slyší, že tamhle našli nějakého řidiče a naměřili mu 11 promile, tak si říká, to není možný, ale asi teda je. Asi, to nevím představit. No, každopádně, vy jste nastoupila léčbu, nejdřív to byl detox, tomu asi rozumíme všichni, jak to probíhá. A pak teda jste chodila do toho stacionáře, to probíhalo jak? To probíhá tak, že tam chodíte jako do práce. Takže od pondělí do pátku, tam, kam jsem chodila já teda, od rána od 8.30 do odpoledne do 16.30. Aha, a kdo se staral o dceru? V tu dobu mi se mamka a manžel, že si to nějak jako prostřídali a pak jsem si odpoledne brala já. Aha, takže tam muselo být další velmi těžký období pro manžela nebo pro toho partnera, protože jako probíhá tam něco, co je nadějeplný, ale na druhou stranu je to strašná práce. Jo, ale myslím, že on to tenkrát tak nebral prostě pro něj. A i pro mamku jako bylo naprosto zásadní přizpůsobit prostě všem, jako všechno tomu, abych já tu léčbu nějak mohla absolvovat. Jak jste to vnímala vy, když jste se léčila? Byl čas třeba na to myslet na rodinu, myslet na malou Izabelku, myslet na manžela, anebo jste byla tak zahlcená sebou, což by bylo logický teda, jo? To je taková jako kombinace, jo? Protože člověk tam řeší spoustu věcí, řeší ten vztah, řeší tu rodinu, teď řeší sebe, řeší ty spouštěče, takže to je hodně, je to jako extrémně vyčerpávající. Ono se to jako nezdá, že si člověk někde jako sedne na 8 hodin a tam ve skupince si jako povídá, ale to je fakt brutálně to náročný. Být, no.
Jo, takže pak třeba odpoledne nějaký prostor už moc úplně nebyl na to ještě jako přemýšlet nebo řešit nějaké jako těžké věci. A tam my jsme právě se s manželem dostali do jako velkého rozporu, kdy on chtěl jako furt něco řešit a já jsem na to absolutně neměla jako energii ani chuť, protože jsem potřebovala to nejdřív zpracovat sama. Jo. A pak třeba se o tom bavit a on na mě tenkrát hodně tlačil, ať s ním jako mluvím o tom, co se tam děje. Je to úplně pochopitelné, ale možná, když to právě poslouchají lidi, kteří nevědí, jak jednat s člověkem, ano, který je v léčbě, tak určitě v tu dobu netlačit, protože ten člověk se fakt potřebuje soustředit jako na sebe a je to pro něj extrémně jako psychicky, mnohdy i fyzicky náročný. Uh-huh. A ten, jako ty ostatní problémy mohly zůstávat x let stranou, kdy ten člověk byl, tak to určitě počká po dobu té léčby a je lepší to podle mě řešit jako pak postupně. Jo, ale není to tak, že ten člověk se mi vzdaluje tím, že se léčí. Je to tak, že prostě se akorát zabývá sám sebou. Asi jak kde? Takhle, jak kde? Kdyby se můj partner takhle jako léčil a nechtěl si se mnou povídat, mm-hmm, tak bych furt dělala, a co tam děláte, a proč si se mnou nepovídáš, jak se cítíš, jo, tak to teda ne, dobře. Nemyslím si, že to tak jako, určitě se to může někdy stát, to jo. Neříkám, že ne, protože přece jenom tam člověk dojde k tomu, že ty vztahy jsou nějak narušený, mm-hmm, možná rozklíčuje nějaký věci, které neviděl jako v době, kdy pil. Ale jako hned bych v tom nehledala nic takhle zásadního, dobře, spíš dala prostor. Dobře. No a teďka teda přišla ta chvíle, kdy skončilo to aktivní léčení. Uh-huh. Vyléčit se nejde. Uh-huh. To je taková zvláštní věc. A víte, že to je i s cigaretama? To je s každou závislostí. To je jako, já nekouřím díky mojí dceři Betince. Uh-huh. Byla jsem silný kuřák, což jsem vlastně v té době, kdy jsem kouřila, vůbec nevnímala, že bych jako kouřila hodně. Uh-huh. Jo, kouřila jsem hodně. A vím, že si nemůžu dát cigárku, uh-huh, že kdybych si ho dala, tak asi už bych zase začala. Jo. Takže já tomu vlastně rozumím, což se nedá. Já vím, že se to nedá takhle porovnávat, ale tak dá se to abstinující porovnávat. Kuřák, abstinující jo. alkoholik. Jak řekla vaše dcera velmi krásně, nealkoholička, jo. maminka nealkoholička. Tak a teď začíná období, kdy já jako laik, který se s tím nikdy nesetkal, bych řekla, že super, takže jdeme k happy endu. Teď už bude všechno krásné, růžové a už budou jenom cvrlkat ptáčci. A přitom nastává jedno z nejtěžších období pro ten vztah, protože sice tam je ta střízlivost, asi vyřešení nějakých těch problémů, furt tam visí ten otazník s tím relapsem, jasně. No jo, ale ten člověk se svým způsobem hrozně změnil, že jo? Jo, ten vztah přesně. Už nebude takový, jaký byl. Ne, určitě nebude takový, jaký byl, nemůže být. Jo, nebo respektive, jasně, může být, ale to být... Jako to nikdy není o tom, že ten vztah změní jenom to pití. Tam musí být nějaký problémy i předtím. Jasně. Takže se to prostě musí nějakým způsobem řešit, nějak to jako rozklíčovat, nebo to úplně udělat tlustou čáru a říct si, hele, tohle v tom vztahu bylo špatně, pojďme to udělat jinak. Takhle jednoduchý to teda jako není, nesetkala jsem se s tím ještě, bylo by to hezký, kdyby to tak šlo, ale musí se to prostě řešit nejenom tím, že se ten člověk léčí, ale i tím, že se jako řeší to, co předcházelo tomu pití, co bylo v tom vztahu špatně, tak. Já tomu rozumím, akorát v okamžiku, kdy můj partner přijde z léčebny, dejme tomu, a já fakt očekávám to, že teď tady bude prostě ten člověk, který jako se mnou zapojí do toho normálního života a najednou přijde někdo, kdo říká, hele, ale já potřebuju žít takhle a potřebuju žít s jinýma lidma, častokrát nebo aspoň tak nějak v tom mém okolí končí vztahy, jako kdyby se najednou vyčerpal tím vyléčením. Dá se s tím nějak pracovat? Jako dá a myslím si, že právě velká chyba v tom, že se v té léčbě hodně se s tím jako setkám v těch státních institucích, ale celkově prostě v České republice se nepracuje s tou rodinou jako s celkem. Což si já myslím, že je nezbytně nutný, proto v Alkosu pracujeme s rodinou jako s celkem od začátku do konce i v rámci doléčování. Protože pokud se vám vrátí alkoholik léčený z léčebny, a vy absolutně nemáte šajny, jak si nastavit ty pravidla dál,
tak pravděpodobně ten vztah skončí. Mm-hmm. Protože tohle by se mělo dělat za podpory nějakého terapeuta, tak, aby se ty pravidla nastavily společně, ještě v době léčby toho závislého. Jo. Jo, aby se nastavily bezpečně pro něj, aby pak tam zbytečně nedocházelo k nějakým konfliktům, vyhroceným situacím. Takže v té léčbě je na to ideální čas a mělo by se prostě pracovat se všema, který jsou v té jedné domácnosti. Mm-hmm. Takže co teď můžeme poradit holkám, který procházejí právě těmahle různýma fázema, jsou v té koneční, v té, která už by měla být opravdu šťastná. Co dělat? Zajít teda za odbornou pomocí? Jo, zajít za odbornou pomocí. Jako pokud to je člověk po léčbě, tak ideálně vyhledat někoho, kdo má zkušenost s tím rodinným poradenstvím, přijít jeden, oba. To je vždycky na domově v té rodině. Z mýho pohledu je vždycky lepší, když jsou u toho oba. Jak jste to zvládli vy? Vy jste měli nějakého odborníka? No, neměli. No. My jsme odborníka neměli a proto to teď Falkosu děláme takhle, protože si myslím, že to je prostě potřeba, aby se nestávalo to, co se stávalo manželovi, že prostě nevěděl vůbec, jak se mnou pracovat. Taky proto jsme jako měli rok krizi a nebyli jsme schopni se z toho nějak dostat. Mm-hmm. Směřovalo to všechno prostě k rozvodu, ale my jsme naštěstí tam nějak ještě jako zareagovali na poslední chvíli a to bylo jako k tomu vedlo nějakých spoustu jako jiných okolností, kdy člověku dojde, že ty priority asi možná jsou trošku jinde a to nás, myslím, jako zachránilo, ale myslím si, že ta terapeutická pomoc je jako jistější nebo ta odborná. Jo. Takže vy jste si prošli krizí, která ale vyústila v další miminko. Jo, dalo by se to tak. Tak kolik je tomu vašemu drobečkovi teď? No, drobečkovi je 15 měsíců a 15 kilo, tak to není úplně drobeček. Tak to ale... už se teda nanosíte. Jo. Tak on už šťapká, tak už je to lepší. Ale když mu byl rok a ještě nechodil a měl těch kilo 13, tak to bylo fakt náročný. No. To už se člověk modlí, aby konečně začal chodit. Jo, přesně. Pak už si člověk říká, že se na chvíli zastaví. Pozor, tamhle spadneš, tamhle narazíš skříň, pomalu, pozor. Mám pocit, že nic jiného vlastně neděláme. Vy jste začala pít, nebo respektive víc pít, právě vlastně na mateřský. Mm-hmm. Předtím jste měla zkušenosti s alkoholem, asi jako každý. Jo, že ani předtím jste nějak jako nepila víc. Jako nebylo to tak, že bych asi pila, co se týče jako nějakého časového úseku, že pila často. Jo. Ale když jsem pila, tak jsem pila, jako že jsem nevěděla, kde mám dost, to vždycky byl jako můj problém. Tohle to já, víte co, já se přiznám, jo, já jsem občas tohleto záviděla lidem, protože moje tělo to neumí. Moje tělo si dá pár panáků a řekne a končím a už to prostě nejde. Jo, no tak to já jsem ale přesně vlastně neměla, moje tělo nedalo vůbec žádný znamení, takže... Takže ratata, jedeme dál. Ale potom teda to první dítě, první mateřská. Já se chci dostat k tomu, že si to porovnáme, ale vlastně... Nedávno jsem si procházela tím samým, co vy. První dítě, mateřská, úplná změna života, ale úplná změna role. Mm-hmm. Jako, a teďka to nemyslím divadelně, ale prostě ta životní najednou. Je to strašný zmatek, ale upřímně řečeno, já jsem byla tak strašně z toho unavená, že představa, že si dám ještě jako skleničku, tak pro mě byla jako úplně likvidační. Ale to vypínání mozku chápu a myslím, že to chápu i naše čtenářky, že hodně bab takhle jako vypíná. Mm. Myslíte si, že tímhle se může stát alkoholička jako každá druhá? Nebo že to u vás byla jako ve chvíli, kdy vypíná a není v úplně jako psychický pohodě, což není spousta žen po porodu, tak to k tomu jako může směřovat. Jo, což samozřejmě neznamená, že ve chvíli, kdy si dám jako skleničku večer a jsem pod nějakým tlakem, že budu jako nutně alkoholička. Jo. Ale není to úplně jako ideální si dát v takovémhle rozpoložení a ještě to třeba zpravidelnit. To může být dost riziko. To je přesně to, na co se vás asi ptá každý. Nicméně vlastně to je ta jako exaktní odpověď, kterou vlastně chceme všichni slyšet. Je dvojka proseka moc, anebo... Nebo je to v pohodě? Pro někoho pomoc, pro někoho je v pohodě. To se prostě nedá to říct, se nedá. Takhle se to fakt jako nedá říct. Jasně. Bylo to těžký období a teď
bylo další šesti nedělí a další. Tak ale s tím druhým dítětem to už jako vlastně jste byla zkušená matka. Já jsem se hlavně na to připravovala. Jo? Já jsem jako věděla, že to pro mě může být nějakým způsobem rizikový. I jsem úplně zvolila jako jinak vlastně porod, že jsem dost jako věděla, že nechci zůstávat v porodnici, že chci jít ambulantně domů, protože mě prostě tam jako nebylo dobře v té porodnici. Vy jste prostě ambulantní pacoš. Jo? No. Vy můžete, tak prostě všechno děláme ambulantně. Jo, jasně. Ale to je pravda, no. To je jako, já bych mohla být jaký mistr jako podepisování reverzu z nemocnice, jo. Prostě nemocnice mi nedělají dobře. No. Jenom naskok. A stačí, dokud jako uteču hned, jak můžu. Ale u toho porodu to bylo jako úplně jasně daný. Tam jsem věděla, že když budu prostě v pořádku, že chci domů do toho prostě prostředí, který mě je jako blízký. Mm-hmm. Teď vím, jak to je jako skojení v porodnici. Takže já jsem prostě chtěla do toho klidu, který bude prostě pro mě i pro Šimona bezpečnější prostředí, než ta porodnice, co se týče nějakého psychického rozpoložení. Promiňte, skáču do řeči. Vy jste kojila i při Izabelce? Chvilku. Tam jsem kojila nějaký 3 měsíce. A jasně. Pak vlastně přišla ta první sklenička. Já jsem měla 6 nedělí super. Jo, já možná právě, jak jsem na to byla hodně jako připravená, tak mi přišlo to 6 nedělí úplně jako paráda. Ale pro mě to bylo takový, jako já jsem furt vařila a uklízela a taková jako plná energie. No a pak mě to dohnalo ale na podzim. Takže ono jako, kdy se to nějak všechno jako nakupilo a najednou jako jsem byla úplně v psychické nepohodě a do toho strach z covidu, že jo, a co bude. A teď, aby jsme všichni jako to nějak přežili. A to mě teda jako dohnalo. To si myslím, že tam jsem to trošku podcenila. Nebo se to možná nakupilo, to, jak jsem jako byla hodně energická právě v tom 6 nedělí a v těch prvních měsících. Tak, jasně. No a přišel relaps? Nepřišel, ale cítila jsem, že to pro mě je jako ohrožující situace. Počkejte, za tu dobu, co abstinujete, nikdy nepřišel relaps? Ne. Ale to jste naprosto výjimečná. Jako poprvé, že by to není, jako není ta úspěšnost vysoká. Tak. To si myslím. Já jsem se snažila načíst ty úspěšnosti a oni ty procenta tak strašně lítají, že já nechci uvádět. Nicméně ptám se vás, jako ta prvoléčba, kolik je úspěšnost teda procentuálně? Já můžu vycházet z toho, co teď vidím. Já nechci úplně říkat, jak to je v těch ústavních zařízeních. Tam to není nějak prostě valný a ještě se to vlastně hodnotí tak, že prvoléčba se považuje za úspěšnou, když ten dotyčný abstinuje následující rok. Já to vidím v Alkosu, kde teda fungujeme půl roku. Vím, že dokončilo 100%, což je obrovský úspěch. Dokončit léčbu jako 100% lidí je to, o tom se mě ani jako nesnilo. Jo? Řekněme, že jsme měli doteď 50 klientů a nikdo z nich se nestalo, že by nedokončil. Že by nevzdal. Alkos několikrát tady zazněl, tak to je vaše další dítě. No, já to nechápu, jak to stíháte. Jako, no, protože mám super manžela, no, to a skvělou mamku, takže bez těch by to nešlo samozřejmě. Tak v tuhle chvíli řídíte instituci, která se říká Alkos. Je to teda soukromý zařízení? Je to soukromý zařízení. Mm-hmm. Myslím si, že i to jako dost přispívá k tomu, jaká ta úspěšnost je. Já prostě si myslím, že ta motivace finanční je prostě část toho úspěchu. Že to máte bez tak ty kacířský myšlenky. Já jsem někde četla, že dokonce říká to, že alkoholici by si měli platit jako vlastně povšechně obecně tu léčbu sami, protože to je vlastně věc, kterou si zapříčinili sami. Já si myslím, že by se měli jako nějak podílet na úhradě té léčby. Neříkám, že hned prvo léčby, ale od druhý dál si myslím, že by se na to měli podílet. Jako to není běžný standard, že by léčbu závislosti na alkoholu kdekoliv v Evropě se platilo z veřejného zdravotního pojištění. Aha. To tak není v tomhle, jako my jsme velká výjimka, že ta léčba je hrazená ze zdravotního pojištění. No tak tady těch alkoholiků máme hodně, to zase jako... No třeba bychom jich tolik neměli, kdyby si to museli zaplatit. Jako v zemi, kde je pivo národní nápoj a v části země na Moravě tam pijou burčák snad i malí děti. Jako, tak ale to ve Francii taky. Jo, to je pravda. Jo, ve Španělsku taky, v Německu jako Oktoberfest, jo, pivo. Jo, to každá země tohle má. To je fakt. Ale všude to funguje tak, že si to ty lidi platí.
Takže když se do nás teďka kouká třeba někdo, kdo má doma alkoholika, a ten alkoholik přišel na to, že se chce léčit, protože to je asi ten základ, že jo. Neumíme donutit někoho, aby se šel léčit. No, soud ho umí donutit, ale je to velmi komplikované. Jo, soud, dobře. Tak soud ne. Tak může přijít k vám do Alkosu, který je jiný než třeba ty státní zařízení. Můžeme si říct ty rozdíly, abychom tak jako tušili? Jako úplně základní rozdíl je v individuálním přístupu ke klientovi. V důvěrném vztahu, který musí podle mě být. A v tom, že ten klient je nám úplně rovnocenný. Není to prostě tak, že my jsme tady ty nahoře a klient je tady ten dole. Jo, to je, když bych jako úplně ty základní principy pojmenovala, tak je to tohle. A pak tam teda probíhají, protože já si to nemám představit, nějaký psychoterapie nebo arteterapie nebo takovéhle věci, které třeba jsme viděli v nějakých filmech. Jo, je to kombinace. My teda máme tu stacionární léčbu na těch 6 nebo 8 týdnů a přesně tak probíhají terapeutické skupiny, arteterapie, máme jogu, teď se nám dostrvám na tom, aby vlastně se terapeuti střídali, že to nejede jako v, řekněme, v zátahu jeden stacionář, dva nebo tři terapeuti, ale že mají klienti na střídačku, aby se jim co nejvíc jako, řekněme, dostalo těch úhlů pohledu na všechny možný témata. No, takže to je tak, si myslím, jako v kostce a peer konzultanti, na ty jsem vám zapomněla, ty jsou úplně nedílnou součástí. A kdo to je? To jsem já. Respektive, jako když si to představí, tak je to člověk se zkušeností. Já úplně peer konzultanta tolik nedělám, ale máme peer konzultanty. Jo, takže to je člověk, který si tím prošel a umí vlastně vychytat a pojmenovat ty nebezpečné věci. Když koukám na televizi, tak v polovině reklamách je alkohol, v polovině seriálu si lidi ťukají a tak. Co říkáte těm svým klientům? Jako, jak vypnout to bažení se tomu říká, tu touhu po tom alkoholu. To je přesně o té individualitě. To se musí s každým prostě nastavit jinak, protože já třeba na bažení vůbec netrpím, ale přijde k nám Pepa Vomáčka a bažení pro něj bude největší problém. Jo? Takže to se musí prostě nastavit na ty rizikové situace. Nemůže, jako ve chvíli, kdybychom dali těm klientům nějaký univerzální návod a řekli jim, tak takhle nějak si s tím poraď, tak to se od těch státních institucí lišit nebudeme. Čím teď vypínáte mozek? Tyjo, já úplně mám problém docela vypnout mozek, no, s dětma. Jo, s dětma to se asi daří, ale jinak jezdím na koních, ale teď bohužel nemůžu, protože mám nějaký zdravotní obtíže, takže čekám a těším se. No, Míšo, já přeju hrozně moc zdraví a štěstí vaší rodině a přeju velmi úspěšný léčebný program v Alkosu. Děláte dobrou práci, klobouček dolů. Děkuju.